Ahoj, Roberte. Ahoj, Vlasto. Díky, že jsi přijal pozvání do premiérového dílu našich rozhovorů nazvaných Na druhý pohled. Pro mě je čest tuto sérii zahajovat a doufám, že nesklamu důvěru ani tu, ani posluchačů. V těchto rozhovorech si budeme s hosty vždy povídat o tom, co není na první pohled vidět. Co je důležité, ale co je skryté. Co se zjeví až na pohled druhý. Co to je, Roberte, pro tebe v této době? Co většina lidí nevidí a měla by? Většina lidí podle mého názoru nevidí to, o čem jsem nedávno psal článek, a to je to, že se nám tady formuje něco, co bych nazval oficiální ideologií. Podle poslední zprávy ministerstva vnitra o extremismu a předsudečné nenávisti bych si dovolil tuto ideologii nazvat systémem. Je to takový zdánlivě nesourodý konglomerát různých ideí, ale je čím dál více vidět, že oficiální nebo že řada lidí, často těch, které bychom zařadili do mainstreamu, tímto systémem vlastně měří celou politickou scénu a celý politický, řekněme, diskurs. Ty jsi muž mnoha profesí. Programátor, právník, politik a vlastně nějaký spisovatel. Jsi autorem knihy Politické neziskovky, která se celkem slušně prodává v našem e-shopu Společnosti pro obranu svobody projevu. Politické neziskovky, to je docela aktuální téma v době ekonomické krize a v době nutných škrtů. Co to vlastně je, jako používáš definici, co politické neziskovky dělají a proč jim vůbec věnovat pozornost? Definice politických neziskovek je samozřejmě složitá věc. Je potřeba předeslat, že se nelze vyhnout tomu, abychom je definovali politicky, nebo řekněme nějakým umístěním na politické spektrum, ale o tom možná později. Já především považuji za důležité říkat opravdu nebo používat sousloví politické neziskovky, protože tím je odlišují od politických neziskových organizací a zejména od neziskových organizací, to znamená těch neziskových organizací, které se vůbec nezabývají politikou, zabývají se různou zájmovou činností, poskytují sociální služby a podobně. A já jako člověk, který podstatnou část svého života strávil právě v tomto druhu neziskového sektoru, tak jsem měl v té knize i potřebu, jak si učinit to oddělení, toto rozlišení, tak, aby nebyly házeny ty běžné neziskové organizace, které se starají o zájmy a vlastně sdružování v nich je docela přirozeným puzením lidí, tak jsem je chtěl odlišit od těch neziskovek politických, což jsou organizace, jejich cílem je nějakým způsobem ovlivňovat politické dění. A já je tedy definuji na základě třech kritérií. Jedno je tedy ideologické zaměření, to je progresivistické ideologické zaměření konkrétně. Dále je to strategie, jakým prosazují tyto organizace svůj vliv. A v neposlední řadě je to radikalita jejich cílů, kdy tím cílem skutečně je tedy vytvoření nové společnosti, podobně, jako to kdysi chtěli ti takzvaní staří marxisté. A mají tedy podle tebe politické neziskovky právo na existenci? Nebo jde vlastně jen o to odstřihnout je od cecíků veřejných financí, aby se přesně neprosazovala politika, která přisluší politickým stranám a hnutím? No tak samozřejmě jsme svobodná společnost, oba dva jsme
řekněme, vyznavači svobody, svobody projevu a vůbec jaksi svobody soutěžení politických sil v demokratickém právním státě, takže na existenci pochopitelně právo mají, ale protože usilují o politický vliv, tak by dle mého názoru měli podléhat podobné regulaci, jako, nebo podobným pravidlům transparentnosti, ani ne tak regulaci, jako pravidlům pro transparentnost, jako jsou politické strany a hnutí. Protože legitimním účastníkem politického boje a uznávaným jsou politické strany a hnutí. I z ústavy je konec konců naše demokracie založena na jejich volné soutěži. No a fenoménem dnešní doby je, že do toho politického soupeření vstupují právě tady tyto organizace a to jsou politické neziskovky. Takže podle mého názoru bychom od nich měli chtít transparentnost. A takovým prvním stupněm je, že si vůbec přiznáme, že něco jako politická neziskovka existuje, protože jejich takovou důležitou vlastností je, že oni sami sebe vnímají a sami sebe vnímají jako, řekněme, producenty objektivního dobra, něčeho, co je objektivně dobré a nemá to politickou povahu. Ale ono to politickou povahu má a to je potřeba si vlastně přiznat. Je to první krok k tomu, abychom se mohli seriózně o tomto problému bavit. Když se řekne politická neziskovka, mnoha lidem naskočí jméno George Soroše. Nedávno publikoval Český rozhlas výsledky průzkumu institutu SIRI, který spojil vlastně politické intervence George Soroše s narrativem konspirací, dezinformací a podobně. Moje otázka na tebe by byla, dají se jeho politické intervence a přes síť jeho neziskovek, rozsáhlou síť politických neziskovek označit za dezinfo, nebo je to něco reálného, co funguje a co má dosah třeba i k nám do České republiky? No tak po mém soudu jednoznačně lze označit působení George Soroše, či jak se to jméno správně čte, jako systematické působení, to znamená tvrdit, že něco jako systematické působení sítě politických neziskovek různou formou napojených právě na finanční zdroje tohoto pána, tak je legitimní toto nazývat nebo přirovnávat k nějaké organizovanosti, nebo dávat tomu, řekněme, punc organizovanosti. Tudíž není konspirací se o tomto problému takto bavit. Je prostým faktem a myslím si, že samotný pan Soroš to ani nepopírá, že financuje poměrně rozsáhle neziskový sektor a to bohužel tedy pro nás neziskový sektor zcela jednostranně zaměřený na to, čemu dnes říkáme progresivistickou ideologii, dělá to záměrně, dělá to organizovaně. No, tyto politické neziskovky pak různou formou, a o tom píšu v té knize, usilují o politický vliv. To, že ty politické neziskovky primárně neusilují o místa ve volených sborech, jako jsou zastupitelstva či parlament, to je samozřejmě jedna podstatná odlišnost, ale není to až tak důležité. To zkrátka není forma, kterou oni působí a já právě v té knize popisuji způsoby, jakými oni se snaží tedy politický život ovlivňovat. Ty jsou úplně odlišné a to nás právě mate. Ano, George Soros je významným donátorem celého tohoto propletence. Dá se říct, že politické neziskovky jsou mocnější než některé vlády? To bych asi tvrdil, protože oni neusilují, jednak nedisponují tvrdou silou, tak jako disponují vlády, to znamená bezpečnostní sbory a podobně. To bych považoval za něco, co je až přitažené za vlasy poměrně významně.
Oni mají prostě jiné politické cíle, než mají vlády. Snaží se skutečně prosazovat nějakou formu vidění světa, nějakou politickou ideologii. Dělají to velmi pomalým tempem a opravdu jejich cílem je spíše ovlivňovat chod veřejné správy. Jedna z taková podstatným nástrojem, jakým oni působí, je takzvaná strategická litigace. Oni opravdu mají armády právníků a pomocí těchto právníků se různě napadají vlastně stát, napadají jeho správní orgány a usilují o posouvání výkladové praxe, vykládání právních předpisů a přizpůsobení a nebo snaží se posunout správní praxi celé řady veřejných institucí. Velmi významně například působí směrem k Evropskému soudu pro lidská práva. A tam opravdu významným způsobem tedy ovlivňují dění v celé Evropě, tak to nepřímo, čili my to opravdu nevidíme. To není působení toho typu, že když, řekněme, se děje něco, s čím nesouhlasí stát, tak to může řešit pomocí svých tvrdých prostředků. Ty politické neziskovky působí opravdu jinak. Jak je to s působením politických neziskovek v České republice? Kdo je financuje? Aby mohli mít moc, potřebují k tomu prostředky. Existuje nějaký český George Soros? O českém Georgi Sorosovi, který by v nějaké úměře k působení pana Soroše v celosvětovém měřítku působil, nevím, ale ty politické neziskovky v České republice jsou dotační zdroje z Evropské unie prostřednictvím různých národních úřadů. Jsou taky napojeny na norské fondy, na právě do síť Open Society Fund, založenou právě Georgem Sorosem, ale některé také na celou řadu soukromých nadací nebo různých jiných nadací. Mohou to být třeba i německé nadace, státní, ale celá řada nadací, u kterých původ peněz je obtížně zjistitelný. Chtěl bych říci, že jednou jako z podstatných vlastností politických neziskovek je to, že je velmi obtížné vysledovat finanční toky. My jsme v podstatě odkázáni pouze na to, co buď o sobě prozradí oni sami ve výročních zprávách, na webech, že jsou tam loga, kdo je podporuje a podobně, anebo co o nich v tomto směru prozradí právě ty organizace, které je financují. Ale to je všechno a spoustu věcí vůbec netušíme. Netušíme, z čeho reálně jsou například financovány, nebo ve všech případech to netušíme, z čeho jsou reálně financovány například lodě politických neziskovek, které ve Středozemním moři pravidelně přepravují migranty, nelegální migranty ze severu Afriky do jižních států Evropské unie, z čeho jsou financována letadla, která monitorují vlastně pohyb těch člunů s migranty ve Středozemním moři a podobně. Víme o jednom případu, že například, myslím si, že je to loni, kdy německý parlament Bundestag schválil poměrně objemnou dotaci právě pro tyto neziskovky, právě pro ten účel převážení migrantů přes Středozemní moře, což mě přijde skandální, že klíčový stát Evropské unie, nebo jakýkoliv stát Evropské unie, něco takového financuje, ale je to realita rudozelené německé vlády. K tomu se brzy dostaneme, k tomu se vrátíme. Ještě poslední otázka k politickým neziskovkám. Jak se vlastně podle tebe může demokracie bránit tomu, aby takový vliv na politiku měly nevolené organizace, placené buď ze zahraničí, anebo z velké části vlastně našimi veřejnými prostředky, z našich veřejných institucí. Co dělat proti tomu? To je v podmínkách demokratického právního státu samozřejmě je to velmi obtížné. Myslím si, že jsou dvě základní opatření, nebo takhle, jakási prerekvizita úplně všeho je přiznat si, že něco jako politická neziskovka existuje, že existuje něco,
nezisková organizace, která usiluje o politický vliv. To si buď přiznáme nějakým legislativním opatřením, anebo do těch opatření budou muset spadnout veškeré neziskové organizace, což je věc asi nepříjemná, ale obávám se, že to nejspíš nebude jinak možné. Takže základní opatření je transparentnost. To znamená, že od určité úrovně nebo při přijetí financování ze zahraničí by mělo docházet k tomu, že ty příjmy budou nějakým způsobem publikovány. Což je opatření, o které se pokoušeli v Maďarsku už před několika lety, a to popisuji v té knize. Samozřejmě okamžitě se proti takovéto legislativě zvedl odpor, okamžitě došlo ke soudním sporům právě například u evropských soudních dvorů, a Maďarsko tedy ten jeden z těch sporů už prohrálo. A druhý je konec financování politických neziskovek z veřejných rozpočtů. Ale to je vázáno na to, že budeme schopni odlišit politickou neziskovku od ostatního neziskového sektoru, protože si nedovedu představit, že se s vaničkou vylije dítě a například by došlo k zastavení finančních toků pro neziskový sektor působící třeba v sociální oblasti a řešící různé palčivé otázky, boj s narkomanií a podobně. Čili tam neziskový sektor jistě sehrává důležitou roli. Takže to jsou dvě opatření, ale je to nesmírně těžké. Z evropského prostředí známe ještě jiné pokusy. Jsou to například různé omezování přístupu politických neziskovek do ubytovacích zařízení pro nelegální migranty, protože ty politické neziskovky tam chodí a získávají tam klientelu, a kterou potom samozřejmě ženou k soudním sporům proti tomu státu, kterým, dejme tomu, nechce poskytnout mezinárodní ochranu nebo do sporu o to, jestli ty podmínky v těch ubytovacích zařízeních jsou dostatečně komfortní nebo nejsou dostatečně komfortní a podobně. Je to nesmírně těžké, ale obávám se, že to začíná u toho, že si vůbec ten problém přiznáme. Ty jsi zmiňoval to Maďarsko v případě transparentnosti zahraničního financování. Není to tak, že myslím, že Spojené státy a Izrael mají také legislativu, která donucuje jakékoliv politické neziskovky přiznávat zdroje ze zahraničí. To by nebyla cesta? Myslím si, že v těch případů těch Spojených států postupem času, protože to je legislativa už poměrně stará, a tak došlo v podstatě k vypráznění této funkce té legislativy, ale ano, obávám se, že bude nezbytné, aby zkrátka přijímání finančních zdrojů od zahraničních subjektů podléhalo transparentnosti, protože pravděpodobně není možné jinak v našem právním prostředí se aspoň trochu tímto směrem posunout. Ono totiž, pokud ten zdroj těch financí je, řekněme, veřejný rozpočet, i třeba rozpočet na úrovni Evropské unie, tak pořád máme možnost použít právní předpisy, které upravují transparentnost toho zdroje. Čili pokud já třeba se dozvím, že nějaká politická neziskovka dostala dotaci například z Ministerstva vnitra, ono je původem, je to tedy dotace z Evropské unie, ale administruje ten dotační program nějaké naše ministerstvo. Čili pokud se to dozvíme, tak můžeme pomocí zákona o svobodném přístupu k informacím získat alespoň nějaké informace o tom, kolik dostali peněz, na jaký účel, jak to vyúčtovali a podobně, co je obsahem toho projektu, protože ta neziskovka o tu dotaci musela požádat, ta dotace byla na základě nějakého řízení přidělena, nějak se to zkoumalo a je s tou politickou neziskovkou uzavřena smlouva. Tyto všechny informace jsme schopni si vyžádat a můžeme z nich usuzovat vlastně, na co ty peníze jdou. Či tam ta transparentnost je zaručena povahou toho finančního zdroje, ale pak jsou politické neziskovky, které třeba dostávají peníze od zahraničních nadací, třeba nadace Rozy Luxemburkové, čili to je skutečně otevřeně marxistická nadace,
a tam tuto možnost nemáme a jak jsem už říkal před nějakou chvíli, jsme v podstatě odkázáni pouze na to, co ta neziskovka o sobě sama prozradí o tom projektu, případně co tedy o tom financování prozradí ta zahraniční nadace. A s financemi pocházejícími od nadační sítě George Soros je to vlastně úplně stejné. Takže ten přístup k informacím je opravdu problematický a pravděpodobně není jiné možnosti, než skutečně začít sledovat zahraniční toky, protože mimo sféru biznisu většina finančních toků pochopitelně sleduje nějaký účel a myslím si, že každý stát by se o takové finanční toky měl zajímat. Jak se říká, sleduj tok peněz nebo cestu peněz, či jak se to říká. Tak jo, posuneme se k našemu hlavnímu tématu Společnosti pro obranu svobody projevu a to je svoboda slova. Politické neziskovky jsou jedním z nástrojů, jak omezovat svobodu projevu, jak skrytě zavádět cenzuru pod záminkou šíření takzvaných dezinformací, takzvané nenávisti. Cenzurovaných témat přibývá. Témat, o kterých se nemluví, kde se vynucuje jeden názor, kde odlišné názory nebo kde lidé s odlišnými názory přivolávají na sebe potíže, možné vyhazovat za zaměstnání a nebo dokonce kriminalizaci. Jak ty vnímáš hranice svobody slova? Máš nějaké? Nevím, jak budu v tomto kontroverzní u posluchačů Společnosti pro obranu svobody. Já vím, že vy samozřejmě se často bráníte a správně, že nejste pro bezbřehou svobodu slova, ale že vlastně pro vás ta hranice vede tam, kde se odlišuje zákonné a nezákonné. I když pochopitelně zákon je právně předpis a je v rukou politiků a pokud ti politici tedy podlehnou pokušení vtělovat tu svoji ideologii příliš silně do těch právních předpisů, tak i toto kritérium se může stát relativním. Ale o této samozřejmosti asi nechci teď hovořit, ale pokud se mě takto ptáš, tak já tedy řeknu, že pro mě například tou hranicí a je něco osvětimská lež. Já opravdu se domnívám, že i kdyby to nebylo uzákoněno, tak to je pro mě hranice přípustného. Osvětimská lež, jo, pak a nebudu nic k tomu přirovnávat, protože vlastně podstatou nepřípustnosti té osvětimské lži je ta absolutnost zla holokaustu. Takže to je za mě takový výrazný příklad. Výzvy k násilí třeba pro tebe jsou ještě v rámci svobody slova nebo už za hranicí? No pokud se jedná o výzvu k násilí směřovanou ke konkrétním lidem, tak je to pro mě za hranicí. Já nejsem ten, kdo by dělal ramena, že to za hranicí není, protože vím, že v okamžiku, kdyby se to týkalo mé osoby a to ještě třeba není tak hrozné, jako politik jsem už si zvykl na lecos, ale pokud by se to například týkalo mé rodiny a teď za mou osobu si můžete dosadit kohokoliv, tak se domnívám, že normální člověk prostě není schopen v tomto připustit, že je to přípustné. To, že ta výzva k páchání násilí, nějakému linčování a ubližování, směřuje zrovna k někomu, kdo je enfant terrible, kdo je zrovna jaksi tou společností neúplně milován nebo nějakým okruhem lidí, to nemůže, domnívám se, člověka zmást. Zkrátka, já jsem opravdu demokrat, demokracie je pro mě v podstatě nejdůležitější, jedna z nejdůležitějších politických hodnot a nedovedu si prostě představit, že do normální demokracie patří otevřené vyzývání k ubližování konkrétním lidem, konkrétní skupině lidí. Já chápu, na jak tenkém ledě se pohybuju, to je jasné a musím proto i jako právník říci, že vždycky je důležité posuzovat konkrétní příklad.
Já jsem chtěl, aby to tady jasně zaznělo, protože to je třeba něco, co často se dezinterpretuje, co lidé nejenom nám, ale všem obráncům svobody projevu podsouvají, že bychom tolerovali výzvy k násilí. V žádném případě, že od začátku jasně říkáme, konkrétní výzvy na konkrétní osoby jsou naprosto, naprosto out a je to prostě věc státu, aby toto bránil. To, že někdo řekne nějaké urážky, pomluvy, to se už může řešit nějakými občanskoprávními spory, že mezi těmi osobami do toho stát nemusí vstupovat. A pokud se jedná o takovou zásadní věc, jako jsou nějaké výzvy ke konkrétnímu bezprostřednímu násilí, anglosaský svět má tu frázi imminent law action, myslím, nebo lawless action, tak tam by ten zásah státu měl být. Tak to jsem chtěl třeba, aby taky řekl svůj druhý pohled, jak to vnímáš ty. Často mluvíme o utahování šroubů. Různě lidé to vnímají různě. Kdy to podle tebe začalo? Nebo vůbec máš pocit, abych ti něco nepodsouval, že se nějak utahují šrouby za poslední roky, že ta svoboda slova už není taková, jako bývala, nebo je to dojem pouze? Já ten pocit určitě mám. Neumím to zasadit přesně do nějakého okamžiku časového, říct prostě ten a ten den, že ta atmosféra nějak kvalitativně proměnila, ale řekl bych, že to nebylo tak silné před covidem, tak zhruba bych to řekl, a teď to tedy vnímám jako velmi intenzivně. Nechci tím říct, že to ta doba covidu sama o sobě nějak změnila, ale časově bych řekl, že do té doby jsem to nějak jako osobně nepříliš vnímal. Ale nyní to opravdu vnímám velmi silně, ale myslím si, že to je něco, co vznikalo postupně. A nebo možná, když ne časově, dokážeš říct nějaká témata, vlastně, kde to pociťuješ nejvíc? To pociťoval si dřív? Já to, protože se o to téma zajímám a docela jako se v něm snažím komunikovat, nebo o něm snažím komunikovat, tak to dost jako významně pociťuju v oblasti migrace a v oblasti vztahu k Evropské unii. Já jsem vlastně 20 let strávil v ODS od roku 97 do roku 2017. Takže já jsem vstupoval do ODS 90. let, kde naprosto bez potíží vedle sebe žili lidé s různě silně konzervativními anebo i klasicko-liberálními postoji. Bylo to ODS té doby byla velmi jakoby otevřené prostředí, takové, bych řekl, svobodné v tomto ohledu, dalo se tam opravdu diskutovat. Věděli jsme o sobě, že někdo je spíše posunut tímto směrem, někdo posunut tímto směrem, ale pozoruji, že prostě tato doba se začala měnit. Pro mě prvním takovým šokem bylo lámání páteře ODS v době, kdy se projednávala Lisabonská smlouva. To vlastně je naprosto zásadní dokument, který vlastně raketovým způsobem posunul Evropskou unii směrem k tomu nadstátu, k tomu eurofederalistickému pojetí, kdy vlastně už se automaticky bez nutnosti nějakého složitého projednávání v národních referendech a napříč vlastně s členskými státy mohou posouvat tedy rozhodovací mechanismy do většinového nebo rozhodování kvalifikovanou většinou. To je ten okamžik, který pro mě byl jako první takový zlomový.
Jak se podle tebe můžeme my, občané, bránit postupující cenzuře? Já jsem samozřejmě jako ty to vnímal v oblasti migrace, které se ještě za chvilku dostaneme, už to říkám po druhé. Ty témata se neustále rozšiřují a legislativa, která přichází, umožňuje vlastně státu i digitálním platformám stále širší, intenzivnější zásahy vůči, řekněme, škodlivým, nepohodlným informacím. Co podle tebe bychom měli my jako občané dělat vůči cenzuře, autocenzuře? Jak se bránit? No tak my občané můžeme hlasovat ve volbách, to je náš nejdůležitější nástroj a musíme to dávat najevo právě v těchto okamžicích. To asi je nejdůležitější. Samozřejmě pokud jsme občané aktivní, tak můžeme zakládat společnosti pro obranu svobody projevu, čili to je, myslím si, velmi úctyhodný výkon, který předvádíte společně s kolegy. Samozřejmě musíme být odvážní a nesmíme se bát, jak říká pan prezident Klaus, nesmíme se bát šeptat. To je samozřejmě cesta do pekel, protože já ten tlak jako na sobě v praxi nejvíce pozoruji tím, jak se najednou objevují, jaké vzdálenosti se najednou začínají objevovat mezi mnou a mými přáteli, s kterými jsem se ještě před několika lety byl schopen, vědom si toho, že oni se na svět dívají trochu jinak, ale byl jsem se schopen s nimi normálně bavit, ale ta intenzita, se kterou oni vnímají ten rozpor, a ani to nepozorují sebe, ale na jejich straně, tak je tak silná, tak vysoká, že mě to jakoby trošku autocenzuje, pokud si nechci ty vazby úplně zpřetrhávat. Toto mě, takto já to pociťuji nejvíc, čili odvaha je důležitá. To je hezké slyšet. Já jsem sliboval posun k tématu migrace. A významná část tvé knihy vlastně o politických neziskovkách se týká neziskovek migračních, což je téma, kterému se poslední dobou dost věnuješ a vlastně to nás i seznámilo, protože já jsem se mu profesně věnoval přes 15 let. Proč ty? Proč já? Pardon, já jsem... Omlouvám se. Proč já? No, protože je to téma, které vnímám jako nesmírně důležité, protože pokud se nepodaří tento problém zvládnout, tak se domnívám, že to opravdu může v nějaké časové perspektivě vést k likvidaci evropské společnosti, tak jak jsme ji znali a jak ji především chceme. A nejvíc mě to samozřejmě trápí kvůli té mladší generaci, která v tom bude nucena ještě dlouho žít. Čili je v tom část odpovědnosti rodiče, no a část pochopitelně člověka, kterému není jedno, co se kolem něj děje. Téma migrace v české společnosti mělo ten svůj vrchol pozornosti, řekněme v tom roce 15, 16, 17, kdy vrcholila migrační krize, pak se ta pozornost, mám pocit, aspoň odlila, přestože v posledních měsících ty čísla ilegální masové migrace do Evropy dosahují vlastně rekordních čísel, překonávají vlastně i tu dobu z toho roku 15-16. Takže já bych se zeptal, jak hodnotíš v tomto kontextu nedávný souhlas české vlády s migračními kvótami, které obhajuje ministr Rakušan i premiér Fiala. Vidíš tam potřebu takzvané povinné solidarity? No, to je ono, to je vlastně z mého pohledu, jak jsem hovořil o lámání páteře ODS někdy v tom roce 2008-2009, tak myslím si, že tento proces byl tímto souhlasem české vlády s migračním paktem dokončen. A vidím to jako ohromné, obrovské selhání a
Opravdu mě velmi, velmi vadí, že česká vláda a ministr vnitra jsou schopni tvrdit, že neschválili povinné přerozdělování migrantů. To není totiž jenom ta povinná solidarita, o které se tak často hovoří, že tedy si můžeme vybrat mezi tím, jestli migrant se k nám přestěhuje, nebo jestli zaplatíme za něj výpalné 20 tisíc euro. Bohužel ten migrační pakt je velmi složitý, komplikovaný dokument a najdeme v něm i tedy skutečné povinné přerozdělování. A to si myslím, že je něco naprosto nepřijatelného. A není to náhoda, není to nějaké jednotlivé selhání, že by si třeba ministerstvo vnitra či Vít Rakušan toho nevšimli. Oni to dlouhodobě připravovali. Ty víš, já jsem v roce 2010 založil Brno Expat Center a věnoval jsem se celkem intenzivně pomáhání, podpoře, ale vždycky říkám legálních, vysoce kvalifikovaných a individuálních osob, individuálních imigrantů, kteří ten život a ten pracovní trh v Brně obohacovali. Podle mých informací nyní Brno má nadprůměrně vysoký podíl cizinců populace, je to myslím si přes 10%, což už přesahuje ten celostátní průměr. Ale doposud to byla právě ta migrace, jak jsem říkal, vysoce kvalifikovaná odborníci, programátoři, analytici, inženýři. Nešlo tam o tu masovou ilegální migraci. Jak ty to vidíš, máme se v Brně bát ilegální masové migrace? Už jako je to problém, který by se měl místní komunální politikou řešit, nebo je to pořád věc, která je spíš západní Evropa, jižní Evropa a do Brna Česka nedoléhá? Tak sám té migrace, o které si hovořil ty, kvůli které si zakládal Brno Expat Center a dlouhodobě v něm byl činný, tak té domnívám se, že se určitě bát nemusíme. Ta naopak je něčím, co v tom pravém slova smyslu nás obohacuje, přichází sem zahraniční kapitál a o tom snad, ale myslím si, že nikdo nepolemizuje a nedebatuje. Ale té nelegální masové migrace, o které jsme hovořili předtím, no tak té se samozřejmě bát máme a má se jí bát i Brno a to, že se může stát něco takového předmětem i komunální politiky, nečekaně možná, tak to jsme si vyzkoušeli vlastně mezi lety 2014 až 18, kdy tady proběhlo vlastně pokus o přípravu prostředí v Brně pro to, aby právě sem mohla být ta migrace částečně směřována a navíc to bylo období Merklovského Wirtschaften das. Čili já bych to uzavřel tím, že tak, jak říká prezident Klaus, je potřeba rozlišovat tu individuální migraci, kvůli které třeba existovalo Brno Expat Center a tu masovou. To jsou úplně odlišné problémy. Tak pojďme dál. Ty jsi byl kdysi členem Mladých konzervativců. Sleduješ ještě, co se tam děje? Je to líheň mladých konzervativních politiků, kteří by mohli být líhní, nebo kteří by mohli vyvážit moc těch liberálních progresivistů ovládajících dneska už skoro všechny instituce? Abych pravdu řekl, už tuto organizaci nesleduju. Já jsem byl vlastně předsedou brněnského klubu mladých konzervativců, byl jsem i celostátním místopředsedou jedno období a my jsme a velmi takovou častou, důležitou a lomovou debatou uvnitř mladých konzervativců byla otázka míry příchylnosti k nějaké konkrétní politické straně. Nejčastěji to byla právě ODS. A za tedy mých časů existence v této organizaci vždycky, a byl jsem tomu rád, a to jsem byl členem ODS, tak ta debata skončila tak, že mladí konzervativci budou skutečně definováni pouze politicko-filozoficky a k žádné politické straně se nebudou přichylovat.
Nevím, jak je to dnes. Obávám se, že se právě jak si přichylují ke konkrétní politické straně, a to si myslím, že není dobré. Ale možná, že se v těch mladých lidech pletu a třeba oni to vidí pořád stejně, jak jsme to viděli my kdysi, že základním kritériem je politicko-filozofická orientace. Ale když teda odhlédneme od příchylnosti k nějaké politické straně, vidíš tady nějakou líheň těch mladých konzervativních politiků, kteří by mohli být nadějí, že se něco změní, že se to kyvadlo trošku posune do středu a ta dominance progresivistů nebo liberálů, ale ne v tom našem klasickém slova smyslu, to bylo dřív, ale těch takzvaných zelených liberálů, levicových liberálů, kulturních liberálů dnes, která je vidět prostě všude, od vlády, prezidenta, přes ústavní soud, vlastně jak to změnit? Nevidím tady žádnou takovou organizaci, která by byla tak výrazná, že bych si ji všiml, a to si myslím, že tedy politické dění docela sleduji. My jsme vlastně, on je to asi problém trošku generační, protože mě bylo v roce 89, mě bylo 16 let, a v těch 90. letech mladí konzervativci, i přes to, že to bylo pouhých 16 let, tak v sobě vlastně pořád nesli ten porevoluční, polistopadový étos a měli prostě tu potřebu tu společnost jakoby někam posouvat. Byla to doba velmi intenzivní, my jsme vlastně v té době, jak si měli i určité financování, takže se v Brně například jsme měli kancelář o dvou místnostech a v té kanceláři jsme měli tedy materiální zázemí pro to, aby jsme vyvíjeli skutečně každý měsíc nejméně jednu až dvě akce pro veřejnost. Pořádali jsme různé přednášky, debaty, diskuze. Opravdu velmi intenzivní život to byl a to si myslím, že dneska už není. A dneska skutečně konzervativní instituce nebo organizace tohoto typu podle mého názoru nemá šanci získat jakékoliv financování. To je jistá asymetrie právě s těmi progresivistickými organizacemi. Při výběru ústavních soudců a obhajobě soudce Fremra dostal prezident Pavel otázku, kdy konečně navrhne nějaké konzervativní kandidáty. A nevím, jestli se to zachytil, a on tam opáčil na tu otázku, myslím, že to padlo od paní senátorky Kovářové. On reagoval proti otázkou, co to je konzervativní. Jak bys mu to vysvětlil? No jemu se domnívám, že by se to vysvětlovalo skutečně velmi těžko a konzervativní je možná ten, kdo se řídí například starou dobrou konzervativní zásadou, že když něco není třeba měnit, tak je nutné to neměnit. A to znamená, že základní společenské instituty, tak jak krystalizovaly vlastně v čase poměrně dlouho, možná po staletí některé z nich, tak ty instituty je třeba spíše zachovávat, pokud není nezbytné je bourat. Být konzervativní znamená nebouřit se proti přirozenému řádu věcí, nevnímat všechny společenské vztahy jako mocenský boj, jako vztah ovládaného a ovládajícího, například vztah muže a ženy, je nesmysl takto vnímat, protože pokud ta posedlost politikou, pokud dosáhne takových konců, jako je, že i vztah mezi mužem a ženou vnímám jako vztah ovládajícího a ovládaného, tak mám samozřejmě půzení do toho politickými prostředky zasahovat, to znamená například uznávat i takové mezilidské vztahy, jako je například láska, solidarita nebo charita a podobně. Když jsme ještě u toho konzervatismu, jaká témata ještě vnímáš na té konzervativně liberální ose, které hýbou společností a které možná by pan prezident
potřeboval přiblížit, kromě teda otázky pohlaví, rodiny, co zmiňoval jste teď, co tě ještě napadá takového ryze aktuálního? Tak vysoce, vysoce aktuální je určitě otázka klima alarmismu, že to já nevím, jestli je to samostatná disciplína politická, ale to je samozřejmě naprosto zásadní a je to otázka evropské integrace, zadluženosti veřejných rozpočtů, vůbec jako otázka schopnosti chovat se rozpočtově odpovědně, ta je nesmírně, nesmírně důležitá. Otázka energetické bezpečnosti, toho, jestli, co je vlastně důležitější, jestli dosahovat nějakých prapodivných cílů, takzvané spravedlivé transformace, nebo jestli důležitější je skutečně si zajistit stabilní dodávky elektrické energie, či to jsou ale ekonomické otázky, to se pouštím na dost tenký led. Ještě možná poslední zastavení u konzervativců v české společnosti a politice. Jak si vysvětluješ, že máme v parlamentu vlastně tak málo obhájců těch postojů konzervativních v oblasti rodiny, pohlaví, klimatu, migrace, Istanbulská úmluva, můžeme to asi jmenovat hodně, v porovnání třeba s Maďarskem nebo Polskem. Kdy došlo k takovému rozpojení v rámci V4, že dneska prostě ta dominance toho, co se děje, je naprosto v držení ultraliberální až progresivistické politiky? Tak nás je to asi dáno tím, kdo vyhrál volby a sestavil vládu. Vlastně z těch pěti stran, tak čtyři strany jsou vlastně levicové. KDU ČSL ta dávno je v podstatě levicovou stranou. No a protože ta hlavní strana pětikoalice, ta se v tomto směru transformovala někdy v tom období od toho roku 2009 do posledních parlamentních voleb, tak tam vlastně není žádná síla, takže žádná konzervativní síla ve vládě. Takže takováto vláda nás vede naší zemi, tím je určeno směřování naší země a myslím si, že celkově je to dáno tím, že konzervativec má zkrátka nesmírně trnitou cestu, jak se prosadit. Pokud chce kandidovat sám, například do senátních voleb nebo sestavit nějakou kandidátku, má velmi minimální šance získat jakékoliv financování. To je opravdu nesmírně problematické a pokud existuje uvnitř nějaké větší strany a v úvahu připadá pouze ODS, no tak se svými názory je vlastně potížistou a je pro něho velmi obtížné se prosadit. Podívejme, když si vezmu těch zbývajících pár konzervativců v ODS, tak jsou to jenom ojedinělé případy a každý z nich má nějaký svůj specifický politický životopis, který mu umožňuje, řekněme se, odchylovat od toho hlavního proudu. A to je vždycky vlastně dílem náhody. Já jsem tady vlastně zmiňoval teď několik témat přes migraci, pohlaví, rodinu, Green Deal a tak dále a nezmínil jsem vlastně jedno podstatné téma, které taky určující pro tuhletu dobu a to je vlastně svoboda projevu. To je to, proč naše společnost vlastně existuje a kde ty střety jsou nejintenzivnější a nám se prostě ukazuje, že to není nějaké abstraktní téma, jo, o svobodě projevu an sich, ale že to vždycky je prostě spojeno s konkrétními lidmi, kteří jsou perzekováni, mazáni, blokováni a s konkrétními tématy. A skoro ve všech těch tématech, které jsme teď se krátce jich dotkli, tak to vlastně znamená, že jeden tábor ty svoje názory, postoje nemůže prezentovat v takové intenzitě jako ti druzí a ti druzí naopak mají pole otevřené, že ve všech médiích a jejich názory jsou prosazovány. Čili tady vlastně chybí rovná soutěž, otevřená soutěž názorů v těch nejzásadnějších tématech, které určují
politiku společnosti, ale právě proto, že nám chybí ta svoboda projevu, která tady ještě byla v 90. možná ještě v těch 0. letech, tak tady vlastně nemůže probíhat rovná soutěž. Proto se možná pro někoho překvapivě bavíme tolik o konzervatismu, liberalismu, progresivismu, že tady dostává to téma svobody projevu ten jednoznačný náboj, kdy ta jedna strana prostě užívá výhod, které ta druhá strana, které chybí. Posuneme se k další tvé roli. Já jsem říkal, že jsi muž mnoha tváří a profesí. Tak teďka to zakončíme trošku víc politicky, už jsme se do toho dostali. A ty jsi vlastně to už nakousl několikrát. Jsi dlouholetý, byl jsi dlouholetý člen ODS. V jednom volebním období si zastával funkci prvního náměstka primátora. Zastával si funkci starosty v městské části. Jak si v brněnské politice si vysloužil významnou stopu v době, kdy tady probíhalo referendum o poloze nádraží. Založil si politické hnutí Brno Plus, za které si nyní, myslím, zastupitelstvo městské části. Byl si krajským lídrem v Trikoloře. Takže máš tu politickou minulost celkem pestrou. Jaké jsou teď tvoje ambice? Jak to vidíš do budoucna? Věříš, že lze očekávat nějaké změny výrazné v příštích letech? Já v současné době jsem poprvé po 25 letech jsem nestraníkem, už tedy nějaký ten měsíc, ale je to pro mě jako pro skutečně člověka, který je zvyklý žít tím aktivním politickým životem, tak je to nezvyklá pozice, ale v zásadě jsem s ní spokojen, protože zatím nevidím cestu, nějakou další cestu, jak být v politice nějak, jako v té reálné politice stranické, dejme tomu, jak v ní být aktivní. Zatím mě nepřesvědčil žádný subjekt, on mě tedy žádný ani nepřesvědčuje, ale tak, že bych si třeba řekl, tam by stálo za to možná tedy věnovat tomu energii, ucházet se o členství a nějak teda svou činnosti jej podpořit. A takže jsem v takovém stavu, řekněme, vyčkávacím, sleduji to, zajímám se, jak už jsem říkal, třeba právě o tu situaci kolem nelegální migrace, snažím se studovat všechny ty právní předpisy okolo a vyčkávám. A buď se něco objeví, co by třeba stálo za to tomu věnovat energii, nebo ne. Já nechci ničemu, žádnému projektu dávat polibek smrti, protože vím, že ty malé pravicové subjekty, to je nesmírně těžké, tím jsem si sám opakovaně prošel, ale já opravdu zatím nevidím nějakou konkrétní cestu pro sebe. Brněnská politika si v posledních týdnech vysloužila pozornost celé republiky, ale to bych nechal na nějaké bulvárnější debaty a spíš bych se zaměřil na tu politiku celostátní nebo celoevropskou. My jsme tady už se dotkli Green Dealu, jehož dopady teď začíná poznávat většina lidí. Před pár dny začalo platit v Evropské unii legislativa Digital Services Act, omezující svobodu projevu. Za chvíličku se bude hlasovat o Istanbulské úmluvě, migrační pakt jsme zmínili, korespondenční volby, další zásadní téma, které moc se nedebatuje. Jak si, zeptám se, plašíme my konzervativci zbytečně, nebo tady v té celé škále témat, které jsme vyjmenovali, jde skutečně o ohrožení demokracie, které tady nebylo desítky let? No tak samozřejmě, že neplašíme zbytečně. A jestli já jsem před chvílí, když jsme se bavili o podstatě konzervativců, hovořil o nějaké posedlosti progresivistů a marxistů všeho druhu politikou, že vlastně za všemi společenskými vztahy vidí nějaký mocenský boj, proto také chtějí různě osvobozovat ty různé společenské skupiny, tak
je doména, kde jaksi je potřeba zavšít ten mocenský boj nebo úsilí o nějaký vliv či dominanci vidět, a to je právě ta, a to je právě doména politická. Tady skutečně cokoliv se děje, tak se děje s nějakým politickým cílem. To znamená, že pokud náš oponent nás jaksi mává rukou a říká, prosím vás, tady přece o nic nejde, copak, to je přece normální chtít korespondenční volby, to je normální elektronické volby, protože my tím něco usnadňujeme a co máte proti tomu, vždyť v dnešní době už jsme schopni všechno zabezpečit a podobně, tak to samozřejmě je jenom psychologická hra na to, že my jsme nějací potížisté, ale pochopitelně se za všemi těmito snahami je snaha o nějakou koncentraci moci. Možná ne pro konkrétní subjekt, pro pana XY, stranu ABC, ale pro nějaký politický směr vždycky, přinejmenším. Tak, poslední otázka. Co myslíš, že máme čekat za 5 let? To není až tak daleká doba, je to jedno volební období prezidenta. O čem se moc nemluví a přitom už je nejvyšší čas, a myslím teďka ne pro nějakou úzkou skupinku, ale pro většinu z nás? No, nevím o ničem, o čem by se nemluvilo. Ta frustrace nebo ten stres nebo ta hořkost, kterou prožívám já, asi prožívá spousta lidí, kteří podobně smýšlí, je v tom, že my vlastně o všech těch problémech víme. Tady není žádný skrytý problém. Nejsou tady, řekněme, nějaká tajná ideologie nebo něco, co bychom jako nevěděli. My o všech těch problémech víme, my je umíme pojmenovat. Často, ne vždy, známe i třeba nějaké řešení, jak se jich vyvarovat. A vlastně ta hrůza je, že proti ním v podstatě nemůžeme nic efektivního dělat. A já osobně vnímám situaci tak, že politici přicházejí, odcházejí, někteří zlepšují, řekněme, situaci, někteří bohužel většinou teda zhoršují v dnešní době, ale zkrátka špatný zákon se dá zrušit dalším zákonem, tím, že vyhraje prostě politická síla, která něco takového prosadí, ale jsou tady vlivy, kde lze něco dělat jen těžko, které mohou být v budoucnu už neřešitelné. A to buď dlouhodobě, nebo trvale, anebo nikoli za nějakých normálních podmínek. A já bych za všechny, prostě kromě vlivů, které vedou ke schudnutí, jako ty Green Dealy a podobně, tak bych jmenoval právě tu nelegální migraci. Protože ta, pokud přesáhne určitou mez, tak nezvratně za normálních okolností vede k tomu, že to je hrozbou civilizační povahy a tu společnost v podstatě likviduje. Vidíme to, viděli jsme to nedávno ve Francii a je to opravdu spíše otázkou času. A ty migrační toky, a ty si to zmínil, tak jsou velmi intenzivní a my v podstatě víme pouze o části problému. Část migrantů přivezou politické neziskovky na lodích, část se jich různě přihlásí v různých azylových centrech a podobně, ale obávám se, že o velké části vůbec nevíme, že se zde pohybují. A toto je, si myslím, že problém, pro mě problém číslo jedna, který nemá vlastně už potom politické řešení, protože oni sami se potom v průběhu času stanou politickými aktéry a když se obloukem vrátím k politikům, tak nedávno proběhla zpráva, že v Německu vlastně má dojít k usnadnění vlastně přístupu k občanství a tím i přístupu k volebnímu právu v zemi, která vlastně do značné míry ovládá Evropskou unii. A Toto jsou si myslím, že nejzásadnější věci a ta rudozelená vláda samozřejmě takováto legislativní opatření, která usnadní přístup migrantů k volebnímu právu, nedělají jen tak. To je to, že právě v té politice za vším tu moc, ten boj o moc je potřeba hledat a tohoto já se bojím úplně nejvíc v tom střednědobém až dlouhodobém hledisku.
Takový byl druhý pohled Roberta Kotiana. Děkuji, Roberte, za tvůj čas, za tvoji odvahu k upřímnosti, se kterou si odpovídal na moje otázky. A se daří. Děkuju a já si opravdu nesmírně vážím toho, že jsem dostal tento prostor v tvém pořadu a já přeji tedy, ať se daří nejen tobě, ale právě tomuto tvému pořadu. Čím víc jich bude, tím lépe. Díky. Díky.